Tak pavouku, jdeš na to, jo? A až budeš tam nahoře, tak si roztáhni ty ruce, nemusíš se toho držet. Jdem na to taky? A nebo jdem nahoru? Co je? Tak pojď. Ty jsi šikovná. Tátová prdel. Krásný. Teda, bábo, z tebe bude horolezec. Slyšíš, tátu? Pomůžete mi, prej. Já padnu z té holky. Jo, slyšel jsi, dětku? Prej, pomůžete mi. Já to s ní pomůžu. Ale zasačno. Tak teď bude Tarzan číslo 2. Už se připravuje. Máme na obrovský seskok. Máme se připravuje. To bude něco. Držím palce! Juhu! Juhu! Jaký to je? Dobrý? A už pusy ty ruce, pusy ty ruce. Pusy ty ruce už. Pus ruce, neboj se. Pomalu je pouštěj, pojď, dělej. Pomalu. Dělej. Tak já nepůjdu. Pojď, dělej, pus je. Šup. No, tak a je to. A víc roztáhni je do stran. Roztáhni ruce do stran, neboj se, báby. Tak teď už nepadneš, pojď. Vidíš? Jakou má to a zároveň se jí bojí, viď? A zároveň má obrovskou tu. Asi ne. To jo. Která ta leta? No teda jednička, úplně jednička. Super šikovná holčička. Ty jsi šikovná. Ale musíte to zkusit. A ty vypadáš jak ten a nejseš náhodou, jak se jmenuje, netrhni vedle dvě stoličku. Viď?